Plno lidí, kteří mají plnou hubu keců, ale skutek utek. A tady Caesar mě vyzval na zápas do Clash of the Stars. Dal si do huby Domču, dal si do huby moju sestru, nechápu, jak si to vůbec někdo může dovolit. A když jsem řekl, že zápas přijímám, tak se po něm slehla zem. Chápu, že se asi posral, ale já to nenechám jenom tak. Takže běžte napsat Clashi, že ten zápas chcete, přesílejte tohle do story, zaoznačte ho, ať z toho nemůže vycouvat. A já vám ten zápas doručím.